Hlavní nádraží, přijíždí k nástupišti číslo 2, kolej 5. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Lysá nad Labem. Osobní vlak číslo 5859 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Praha Hlavní nádraží přijel k nástupišti číslo 2, kolej 5. Vlak dále pokračuje ve směru Nymburk Hlavní nádraží, pravidelný odjezd 0 hodin 3 minuty. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Přestupujte do osobního vlaku číslo 5872 společnosti České dráhy linky S20 ve směru Milovice na nástupiště číslo 1 vlevo, kolej 6, pravidelný odjezd 0 hodin 6 minut.